Můžeš točit. Hodíš se pití? Jo, čum, máš tam na 20 minut časovač, nevím proč, protože to tam je nastavený už asi rok. Tak jenom potom vždycky to zmáčkneš tohle, jo? Znova. Tohle to červený, jo? Aby to znova natáčel. Tímhle zoomuješ, okay. Tímhle zoomuješ, jakoby. Bezraněný. Takhle dozoomuješ dovnitř, takhle ven. To je všechno. To je? A je osvětlo. Tímhle tím zoomuješ, Takhle a tímhle pryč, jo, zase. Okay. Jako jenom takhle to. Jo. Hodně štěstí, vole. Gilo hafa, vole. Já trochu celý debil, vole. Já ti hodím to drinky. Já, dík. Slamič? No. Je to tady. Come on!
Ten šmíďák zase zařval já. A co bylo? Nic. Skoro gol. Ale nic to nebylo. Kolik hrajou? 25. Oh.
Dáňo. Cože? No. Mě píchla včela. Dobře, no teď na hovno, vole. Zara, dobře, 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 dob
Kupi, nechoď tak dozadu, nechoď tak dozadu, jsi moc vzadu, nedostaneš odražení. Ty mě pojď blíž. Sobě. Vidíš o něm jo? Co? Jo. Cože? No, já už ne. Thank you.
Come on, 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 come on